Dobrý večer, dámy a pánové. Vítejte v knihovně Václava Havla. I v této těžké době nabité k prasknutí. Já se jmenuji Michal Žantovský a je mi potěšením zahájit velmi výjimečný večer, literární večer, ty máme nejradši. Málo komu se podaří napsat knihu, která některé lidi nadzvedne a jiné nadchne, ale nenechá nikoho klidný po jejím přečtení. Úplně výjimečně se někomu podaří napsat knihu, která vyvolá divoké diskuze předtím, než ji někdo čet. To je mimořádný výkon. A já bych pogratuloval Honzovi Novákovi, že se mu podařilo ho dosáhnout. Řeč je samozřejmě o jeho knize Kundera Český život a doba, kterou už předpokládám mnozí z vás znáte a ti, kteří neznáte, ji zaručeně poznáte. A dnešní večer bude věnován právě představení této knihy a společnost Honzovi budou dělat dva muži nadjiné povolané, redaktoři nakladatelských domů, které se na vydání knihy podíleli, Argo a Paseka, Michal Špirit, Petr Onufer, kteří se již ujmou dalších procedur. Takže ještě jednou gratuluju, Honzo, a užijme si to. Moc děkuju. Dobrý večer, dámy a pánové. Já především poděkuji Michalu Žantovskému za úvodní slovo a knihovně Václava Havla za laskavé pozvání. Mým úkolem je tady reprezentovat nakladatelství Argo. Nevím, jestli je tady někdo z Paseky, jeli tady, tak jim máváme. Michal Špirit jako literární kritik a textolog a literární historik a věhlasný odborník z filozofické fakulty. Je jaksi takový ten mezičlánek mezi tím s prostým nakladatelským pracovníkem, což je moje role, a tím nezávislým vědcem a Jana Nováka představovat není třeba. K tomu, jak by ten dnešní večer měl vypadat. Napřed poprosíme autora o to, aby přečetl kus z té knihy, zvlášť pro ty z vás, kteří jste ještě s textem neměli tu čest. A pak bude prostor pro vás, abyste se optali, na co uznáte za vhodné. Pakliže žádné dotazy nebudou, protože budete jati tou posvátnou bázní, která se dostavuje v přítomnosti génia, tak budu otázky klást já, protože sice jsme na té knize redakčně pracovali dlouho, autory psali ještě 4x déle, ale pořád je tam spousta věcí, které by mě zajímaly a třeba budou zajímat i vás. Ještě nesmím zapomenout na jednu technickou věc, tamhle někde přecálí, respektive tamhle v tom rohu je kniha k dostání za nějakou fantasticky zvýhodněnou cenu. Pokud ji nemáte, můžete si ji zakoupit, nechat si ji po našem sedánku podepsat autorem. Tak a já už dále nebudu zdržovat a předám slovo Janu Novákovi, který přečte ze svého díla napřed kapitolu nazvanou třeba Kunktátor. Kunktátor. Bylo to někdy v polovině 60. let, když zazvonil u pondělíčka telefon. Volal mi vahab z budky, zoufalej, ať okamžitě přijdu na jugumaňák a otypuju mu dívku. Pondělíček se převlékl z domácího oděvu a šel a sehrál s Kunderou stejnou scénku, jako už několikrát předtím. Předstírali, že se čirou náhodou potkali a pondělíček si přitom pozorně prohlédl dívku po Kunderově boku. Ještě chvilku se nezávazně bavili, načež pondělíček řekl. Jo, tak jsem si vzpomněl, tak ten Tonda, víš kdo, ten bydlí v Bezručově 21. A Kundera kývl a za chvíli se rozloučil a vedl si dívku směrem ke své garzonce v Bartolomějské. Kdybych mu bejval řekl, že Tonda bydlí v Bezručově 19, tak se rozloučil s ní a šel by pryč se mnou. Vyprávěl pondělíček a vysvětlil mi, že měli s Kunderou pevnou zásadu, že si nezadají s dívkami mladšími než 20 let, ovšem Kundera si v odhadu věku ani v jiném posuzování žen nevěřil a raději se spoléhal na pondělíčku v odhad. Pondělíčkovi psychologické a sexuologické knihy se v Československu prodávaly po desítkách tisíců i proto,
že je prokládal portréty a studiemi skutečných osobností, které opisoval ze života. Někdy mu jako příklady posloužili jeho pacienti, jindy zase milenky a přátelé. Kundera jako nejkomplikovanější psychotyp, na který Pondělíček kdy narazil, inspiroval jeho kazuistiky a anamnézy několikrát. Například, když popisoval typ váhající, neboli kunktátora, nerozhodného člověka, který si neustále hledá nějaké vedení a má velkou potřebu se radit, kdykoliv si má něco někde zvolit anebo vybrat. Kunktátor Kundera si v restauracích většinou objednával totéž, co Pondělíček, a jednou se mu svěřil. Nikdy jsem na nic k jídlu neměl vyslovenou chuť. Ta se dostavila až při jídle. Podobně to měl kunktátor se zábavou. Než šel do kina, kam chodil rád, probíral všechny možnosti se známými a obvykle se na jistý film dostal znovu jen pod vlivem známých. Připojil jsem se k ním. O zhlédnutém představení neřekl žádný jasný hodnotící názor, třeba že byl na něho často jako odborník dotazován. Tento kunktátor měl pro ženy jistý půvab, je hezký a fyzicky přitažlivý. Užší společnost dokáže vtipně bavit. Mluví velmi vybraně a duchaplně, ale ne tak, aby to odpuzovalo. Nepůsobí intelektuálsky, ani nedává své vědomosti na odiv. Přijímal pozvání do společnosti, kde byl žádán pro svou prestiž a většinou slíbil, že přijde. Obvykle tam však nešel a dostatečně se omlouval nejasnými, nejapnými a neutrálními argumenty. Nemá rád nové tváře. Pokud jsem se tam měl seznamovat s novými lidmi, třeba si od mé profese, bylo to hrůzné pomyšlení. Podivínsky se choval třeba i na ulici. Měl-li ve městě potkat dobrého známého, kamaráda či přítele, radši někdy přešel na druhou stranu ulice, aby se mu vyhnul, ačkoliv hodinu na to mu telefonoval, že by měl chuť se s ním sejít. Tohle zažíval Pondělíček s kunktátorem na FAMU často a když se ho zeptal, proč to dělá, tak mu bylo řečeno, občas nemám na nikoho chuť. Váhající typ v Pondělíčkově kazuistice nikdy neměl jistotu, že dívka je ta pravá. Spoléhal se na přátele, že to rozhodnou za něj. A vodil si je na schůzky, kde mu měli dát tajně na srozuměnou, zda je dívka pro heterosexuální partnerství s ním vhodná. Komunikace v tom smyslu se před dotyčnou odehrávala na symbolické úrovni. Předem bylo dohodnuto jakési bodování, podle něj se řídil. Dokázal například poslat dívku ze schůzky domů a nikdy se s ní už nesejít, když mu přítel naznačil nižším počtem bodů, než bylo povoleno, že partnerka vhodná není. Že stejně bizarní vzorec chování platil i mezi přáteli Pondělíčkem a Kunderou, dokazuje i věnování, které Kundera Pondělíčkovi načmáral do prvního vydání žertu. Ivovi ve Starém přátelství Milan v Praze ve dni, kdy jsme s nezapomenutelným Dubrokou podovali bydlo okého anděla. To jsou většinou citáty z Pondělíčkovy knihy Stárnutí, osobnost a sexualita, anebo z jeho knihy Outsiderova zpověď. A Dubroka je přezdívka Pondělíčka, tak mu říkal Kundera. Tam, abyste, já jsem to četl proto, abyste měli jako nějakou představu o tom, jakou osobností byl Kundera zblízka. Ještě přečtu další kapitolu. Marketing. Po odchodu z Československa se Kundera ve Francii zorientuje v literárním provozu a začne dávat obsáhlé rozhovory s každou novou knihou, aby ji posunul do velkého literárního světa. A přitom se fakta jeho životních improvizací pod tlakem stalinistického režimu promění v úplně jiný příběh. Ten nový má jasné kontury, je lehce pochopitelný lidem, kteří nemají reálnou představu o životě v totalitní společnosti, a Kundera se v něm obsadí do role hrdinské oběti. Jeho marketingová story má jediný háček. Je úplně vylhaná.
Po anglickém vydání knihy Smíchu a zapomnění poskytl Kundera velký rozhovor prestižnímu americkému deníku Christian Science Monitor, který poslal do Paříže dobrého novináře. Stuart McBride plasticky popsal své dvě návštěvy Kunderova bytu v 5. patře nedaleko Montparnasse. Byl tam jednou večer a jednou ráno s pytlíkem croissantu a po svém návratu do Ameriky ještě dostal od Kundery usměrňující pohled z Oxfordu, kde se Kundera to léto učil anglicky. Při první návštěvě bubnoval na okno déšť a 52letý Kundera v hrubém vlněném svetru připadal McBrideovi jako norský myslivec s silnými prsty. Seděl v látkovém křesle tvaru fazole a mluvil tichým hlasem, česky a francouzsky, a občas se hlasitě zasmál. Věra Hrabánková-Kunderová překládala do angličtiny, co její manžel řekl česky, a McBride se občas pokusil o přímou komunikaci s Kunderou ve své lámané francouzštině. Takže trojice spolu držela mírně babylonskou hodinku. V McBrideově článku je tím pádem spousta faktografických nepřesností. Kundera se podle něj narodil v městě Brno a vyučoval Miloše Formana ještě v roce 1959. Ale článek také obsahuje několik šokujících sdělení, která Kundera tou dobou opakoval novinářům na potkání. McBrideovi například řekne, že na konci 40. let strávil rok na cestách jako jazzový pianista. Prý byl tehdy z politických důvodů vyloučen jak z Parté, tak z univerzity a strávil několik let tím, že pracoval v mnoha divných zaměstnáních. Byl cestářem, hrál jazz, velice špatný jazz, se skupinami kamarádů v provinčních tančírnách. McBride položí spisovateli americkou otázku. Jak se vlastně sympaťák jako Kundera mohl vůbec někdy stát komunistou? Jako mladý chlapec jsem toužil po svobodě, odpoví mu Kundera. Komunistická strana byla projevem nejvyššího nonkonformismu. McBride se s touhle odpovědí spokojí, protože nikdy neslyšel o Gottwaldovi, Zápotockém, Slánském či Kopeckém, nezná ty strýce, alkoholíky a harmonikáře, kteří tehdy vedli komunistickou stranu, neví, že Kundera vstoupil do strany s největší vlnou oportunistů v historii dělnického hnutí a vůbec netuší, že Kundera následoval do komunistické strany svého otce, jenž byl sám veskrze instituční bytostí. Kundera se pak zjevně baví tím, že americkému novináři věší na nos větší a větší bulíky. Například vážně tvrdí, že když Rusové zabrali Československo v roce 1968, byla to jedna z nejtragičtějších hodin v historii mé země, ale já za celý život nezažil takový výbuch humoru a smíchu. Jak později uvidíme, Kundera sám během invaze propadl panice a viděl se skoro na Sibiři, ale ostatní Češi a Slováci se podle něj chovali, jako kdyby to byla nějaká pouť. Bavili se psaním sarkastických plakátů a odstraňováním pouličních cedulí a celou dobu se přitom popadali za břicho. McBride zhltne i tuhle troufalou mystifikaci a Kundera se o něj za to velice hezky postará. Dokonce mu na pohledu z Oxfordu shrne, o čem jejich vzájemný rozhovor vlastně byl. Ještě jednou jsem promyslel náš rozhovor, píše Kundera na pohlednici z Anglie do Ameriky. Význam našeho povídání byl v tomto. Když se člověk považuje za hrdinu, ocitá se v největším nebezpečí utrpení, pronásledování a tak dále. Považovat se za hrdinu znamená stát se idiotem. Jsem teď v Oxfordu, abych se naučil anglicky. Trpím a stal jsem se idiotem. Všechno dobré, Milan. Kundera leští svou literární kariéru v Paříži stejně zručně, jako to dělal v Praze, a kniha Smíchu a zapomnění ho v Americe vynese do první ligy světových autorů. Romantika zjednodušujících a růžových mystifikací jeho literárnímu vzestupu jistě neuškodila, neboť i John Updike si ve své důležité recenzi tohoto románu všimne, že Kundera, syn slavného klaviristy, za komunistického režimu pracoval, jak nám sděluje přebal jeho knihy, jako dělník a jazzový muzikant. Updike je v tomto punktu mírně skeptický a tak se výslovně odvolává na obálku knihy. Na rozdíl od Filipa Rota, který znal Kunderu od raných 70. let přímo z Prahy a dokonce ho považoval za svého známého, ale přesto mu mýtus o proletářsko-jazzovém mládí schramsnul i se Skořápkou. Roth nakonec vydá několik mutací dvou rozhovorů, které s Kunderou v 80. letech pořídil,
ale zásadní je první verze jejich prvního interview v Paříži. V roce 1984, když v Americe vycházela Nesnesitelná lehkost bytí, věnoval New Yorkský Village Voice celou dvoustranu dlouhému interview s Kunderou a recenzi jeho nového románu. Recenze byla nadšená. Kunderův pátý román, soudí Stephen G. Kelman, je nepopiratelný triumf, sokratický monolog, překypující moudrostí. A Philip Roth, jako redaktor série knih Writers from the Other Europe, publikovaných pod hlavičkou Penguin USA, byl vlastně tou dobou Kunderovým vydavatelem a proto mu v rozhovoru přihrává ještě i na brankové čáře. Kdy si začal psát, ptá se Roth a Kundera mu sdělí. Úplně nejdřív jsem komponoval hudbu. Velice intelektuální hudbu pro klavír, ovlivněnou Schoenbergem. Bylo mi 16 let. Potom mě vyhodili z univerzity. Žil jsem mezi dělníky. Pak jsem hrál s jazzbandem v provinčních kabaretech. Hrál jsem na piano a na trumpetu. Pak jsem psal poezii. Dělal malířství. To všechno byly jen samé hlouposti. To první, co stojí za řeč, byla povídka, kterou jsem napsal, když mi bylo 30 let. První povídka Směšných lásek. Tam začala moje existence jako spisovatele. Polovinu svého života jsem strávil jako relativně neznámý český intelektuál. Pouhý rok před ruskou invazí vyšly mé knihy Žert a Směšné lásky. To mi bylo 38. Obě knihy měly velký úspěch a vydělaly mi dost peněz na to, abych z nich mohl později žít. S jinou variací na autobiografický mýtus si ve stejném roce Kundera pohrával ve Francii. Tam sám napsal do Le Monde. Vyhozen ze studií, žil jsem životem dělníků. O něco později prý hrál se skupinou potulých muzikantů k tanci v hospodách hornického kraje. Neznámý svět, který jsem tam objevil, ve mně probudil zvědavost. Musel jsem vědět, proč se ti lidé chovají tak, jak se v těch neuvěřitelně krutých podmínkách chovají. Tahle zvědavost pak vedla k tomu, že se ze mě o nějakých 10-15 let později stal romanopisec. Kundera pokračuje ve svém pábení příběhem trumpetisty té potulné skupiny. Vynikajícího muzikanta, kterého komunisté z politických důvodů donutili, aby odešel z konzervatoře a který se o dva roky později zabil pádem z lešení. Tenhle trumpetista prý v hornických tančírnách čekával, až do sebe tanečníci nalili dost vodky na to, aby na nás zapomněli, načež odehnal Kunderu od piana a hrál Bachův dobře temperovaný klavír, který znal celý z paměti. A tam prý začal Kundera nenávidět naše století, nenávidět politiku a její šílené vášně. Snil jsem o 18. století. Říkal jsem si, že jediné, co je pro mě na světě důležité, jsou ženy a umění. Když se pak Kunderův život trochu sklidnil, začal se věnovat těmto prvotním zájmům. Se ženami to bylo lehčí než umění. Kundera prý maloval, trochu se zabýval filmem a divadlem, psal poezii, ale nic z toho ho neuspokojoval. Nakonec jsem se našel teprve, když jsem napsal Žert. Bylo mi 33 let. Tentokrát Kundera nejenže przní chronologii svého psaní, tentokrát dokonce úplně přeskočí Směšné lásky, patrně proto, že v Le Monde nyní usilovně prodává svůj Žert, jehož nové vydání se připravuje. Nakonec popíše také, jaké měl s vydáním Žertu potíže a jak byl ohromen jeho kolosálním úspěchem, když se román konečně v roce 1967 podařilo vydat a dodává. Bylo mi 38 let a nikdo mě neznal. Tady se nedá dělat nic jiného, než zrekapitulovat fakta. Kundera ze studií nikdy vyhozen nebyl. K dělníkům a manuální práci se přiblížil jen na povinně dobrovolných brigádách. Hudbou si určitě nikdy na živobytí vydělávat nemusel. Byl jediným synem v dobře situované rodině. Na českém literárním nebi zazářil jako mladík a stal se jedním z nejmladších laureátů státní ceny. A tak dále a tak podobně. Co to Kunderu napadlo vykládat takové nesmysly? Nedokázal si spočítat, že ho jednou tyhle lži doběhnou? Spoléhal na to, že tvrdá fakta o jeho životě zůstanou navždycky zakryta železnou oponou? Ano, v Americe romantická představa londonovského spisovatele, který se protloukal životem a odměřoval si tím literární látku,
aby z ní posléze ušil své dílo, prodeji knih nepochybně prospívá. Ale o kolik knih víc Kundera díky ní prodal, než by prodal bez ní? Stála tahle marketingová kampaň za to? Odkud se bere tohle puzení lakovat vlastní minulost? A nezačal pak svému mýtu dokonce sám věřit? A nebo tak dlouho hloubal o zapomnění, o ztrátě paměti a identity, až sám sebe přesvědčil, že skutky a oportunismus jeho mládí spadnou do jícnuté černé díry, které se jinak tak hrozil a která ho zároveň tolik přitahovala. Děkuji. Já vás vyzvu k dotazům, nebojte se pokládat kdykoliv, klidně nám, no ne snad skákejte do řeči, ale vždycky položte, bude-li na to ta správná chvíle. Chcete-li se někdo zeptat už teď na něco, prosím, učiňte tak, jenom pořádně křičte přes ty rušky, ať je to slyšet. A když ne, já se, takže první dotaz, jsem s ním. Honzo, já se tě zeptám, vyšlo spoustu článků, ať už oslavných nebo kritických. Vyšlo v těch, řekněme, kritických něco, co jsi nevěděl, co ti třeba vyčítali a ty jsi to opravdu nevěděl a dneska bys to tam třeba napsal, nebo vlastně jako potom, nemyslím si, jako napsal bys to dneska jinak, ale potom, jestli jsi se dozvěděl něco, k čemu jsi se předtím nedostal. No v podstatě ne. Nic bych nevyškrtal, možná bych tam dodal pár věcí, které mi připadaly jako příliš banální. Ani tě nepřesvědčili tě, že jsi se v něčem mýlil třeba? Ty články nebyly do hloubky, tam nebyly žádné faktografické věci. Mě překvapilo, že někdo může říct, že za žádných okolností tuhle knížku nepřečte. Což byla pozice některých jako lidí, že... No. To je prostě pod rubrikou vaši knihu jsem nečet, ale vůbec se mi nelíbí, jak říkám. Ty jsi s Kunderou strávil dlouhé 4 roky, samozřejmě si jeho dílo, ne třeba celé, ale z větší části znala předtím. Proměnila se za ty 4 roky nějak tvoje recepce, tvoje vnímání Kunderova díla? Je ten autor pro tebe najednou srozumitelný jinak, nebo vnímáš ho hodně jinak, nebo vlastně se ti jenom za dobu toho studia a výzkumu potvrdilo to, co jsi věděl dobře už předtím? Ne, můj vztah ke Kunderovi se proměnil relativně radikálně. Já jsem původně měl dojem, že prostě v mládí zahořel stalinismem, pak to reflektoval nějakým způsobem a kvůli tomu odsoudil lirickou poezii jako počínání mladých mužů, kteří zahořejí emocema místo, aby mysleli chladným rozumem. A když jsem se začal orientovat v tom, co napsal v 50. letech a dál, tak jsem najednou pochopil, že to bylo jinak, že vlastně on to nereflektuje dodnes. A když jsem třeba v předmluvě k francouzskému vydání Škvoreckého miráklu v roce 1979 Kundera napsal, že ta předmluva má 8 stránek, ke Škvoreckému se dostane na straně 6. A je taková kosmická předmluva a v první části píše takový esej, kde se rovnává pařížské jaro 68, kde byly taky velký studentský bouře v té době s pražským jarem. A píše, že prostě pražský jaro byla doba úplně nejideálnějšího politického systému, který svět kdy zažil, protože byly znárodněné továrny, skolektivizované zemědělství bylo skolektivizováno, a nebyla tady imbecilita trhu a zároveň byla svoboda slova. To je výraz komunistické ortodoxie v roce 79, kdy potom, co ho tady STB 5 let trávil, odposlouchávalo a trápilo,
tak jsem prostě pochopil, že on to nereflektuje. To byla jedna věc. Pak jsem začal objevovat spoustu takových drobných podvodů a manipulací autoplagiátů, který mě osobně by bylo strašně trapný vydat jeden článek třikrát, úplně slovo od slova. A nevím, jestli to bylo z nedostatku invence, nebo prostě z lenosti, nebo z cyničnosti, ale aniž by samozřejmě čtenářům v druhém a třetím sledu nějakým způsobem oznámil, že to je, že čtou už něco, co vydal předtím. Pak jsem jako narážel na věci, když jsem porovnal třeba jeho dvě antologie z Apollinérovy poezie, že v druhý, po druhý, když ji vydal v 60. letech, první vydal v roce 58 jako pásmo a pak ji vydal v klubu čtenářů poezie v roce 64. A v tom druhém případě je jediný cizí překlad pásmo od Čapka a jinak to je celý přeložený Kunderou anebo jeho spolupracovníkem na ty knize Kroupou, včetně veškerý příležitostní poezie, která jako, je takový, má to takový, jako, tváří se to jako, že to je naprosto vyčerpávající pojetí Apollinérova díla. A zatímco první vydání, tam Sekundera ještě neodvážil jít, tam použil překlady Seiferta, Hrubína, Holana a čelných básníků, který všichni překládali Apollinéra. V tom druhém případě už ne, tam to je všechno Kundera. A já jsem pochopil, a pak když jsem se na to díval, jsem viděl, že tam nějaký básně chybí. A pochopil jsem, že vynechal zásadní básně z Alkoholu, klíčový sbírky Apollinérovi, protože nechtěl jít proti překladům Hrubína a Holana, tak je prostě vynechal, aniž by se o tom zmínil. A zkreslil čtenáři vlastně z nějakého jako naprosto egoistického důvodu, sebestředního důvodu, zkreslil čtenáři a Apollinérovo dílo. Tak takovýhle jako drobný podvody mě docela jako posunuli v mým vnímání Kundery. Zároveň ta kniha by je obecně vnímána jako velmi kritická vůči Kunderovu dílu i Kunderově osobnosti. Ty ale nešetříš i projevy uznání na adresu Kundery prozaika, mluvíš o tom, kde řemeslně exceluje, co umí. Pravděpodobně platí to, že pro tebe z toho období, po kterém pojednává tahle kniha, nejvíc stojí román Život je jinde. Ty budeš navazovat potom druhým dílem, k tomu se ještě určitě dostaneme. Je ještě něco z Kunderova díla, co bys tak jako zvole, jestli všem doporučoval a přišlo by ti to jako ukázka opravdu mistrného řemesla či umění? No určitě některé povídky ze směšných lásek, jako Falešný autostop nebo Eduarda Bůh. Pak nějaké eseje. Kundera píše skvěle o psaní a o literatuře. Když zaujme pózu filozofa, tak je takový trochu plytký. A když to záleží na nějakým jako verbální eskamotáži, tak to nedosahuje parametru, já nevím, Holana nebo Seiferta. To je takový někdy neohrabaný. Ale myslím si, že řada jeho esejů, třeba i esej, který je vložený do Nesmrtelnosti jeho románu, kde se poprvé objevují francouzské postavy. Esej o Goethem je vynikající. Jsou celkem neznámý místa v jeho díle, protože on zavrh všechno, co tady napsal, tak napsal třeba úplně úžasnou předmluvu k knize, kterou redigoval o Gellnerovi. To je skvělá věc. Myslím, že z toho, co psal pod pokryvačem a v 70. letech jsou docela zajímavý horoskopy, který psal do Mladého světa uveřejňoval a jeho traktát o astrologii, který on opravdu věřil. Jo, je spisovatel výborný, i když možná Michal tady se mnou úplně, který tady má největší literární váhu, úplně nesouhlasí ve všem.
To je nesmysl, nejde o to souhlasit nebo nesouhlasit, ale podstatné je, že tu máme knihu, kterou píše jeden spisovatel o jiném spisovateli a rozdílnost obou poetik je v Janově textu, myslím, přiznávaná a je to k dobru věci. To je šalamounská odpověď, zároveň samozřejmě Kundera je, to je asi nespochybnitelný fakt, Kundera je, ať už to slovo znamená cokoliv, nejslavnějším českým spisovatelem v současném světě. Často bývá vnímán jako ten, kdo otevírá českou literaturu zahraničním čtenářům, zejména v tom anglofonním světě, pokud vím. A tohle je vlastně fascinující jako success story, že jo? Autor, který ve své době byl jaksi jedním z těch předních autorů v českém kontextu, ale zároveň dostával od literární kritiky solidně za uši. Já nevím, článek Jana Lopatky ze 60. let je prostě oprava Kundery jako autora a Lopatka na něm nenechá nic suchou vesměs dobrých důvodů. Ten text stojí za přečtení i po takhle dlouhé době tím, jak jako důsažně pojmenovává, co je v Kunderovi neautentické, nepoctivé a tak dál. Čili nejde říct, že by byl Kundera tady přijímán naprosto bezvýhradně. Najednou se z něj stane reprezentant české literatury, české kultury, češství, ať to znamená cokoliv ve světě. Ten úspěch je obrovský. Dodnes je, jaksi i v tomhle pokročilém věku, je Kundera recenzován v těch velkých světových denících, když vyšla jeho poslední kniha, tak to prostě proběhlo všude. Lze si tohle, čím se tohle lze vysvětlit, tohle kanonické postavení? To, že prostě Kundera je pořád autor, který z té české literatury rezonuje ve světě nejvíc. To je vlastně otázka i na Michala Špirita, na oba. Jako, vím, že mluvíme o knize Jana Nováka, ale tohle je věc, která mě vždycky, nad kterou si vždycky lámu hlavu a vysvětlit si úplně neumím. Pro mě to je, co se budu zkoumat v druhém dílu. Tohle budu zkoumat v druhém dílu. Je to záhada trochu. Já myslím, na to není odpověď. Ty věci běží s jistým samospádem a mají za sebou dlouhou historii. Kunderovi se podařilo prorazit v západoevropském a posléze severoamerickém nebo planetárním kontextu v takové periodě, řekněme od konce 70. do konce 80. let. A pak už to renomé s ním šlo. A to je věc pro, myslím, jinou disciplínu než pro literárního historika. Je to autor nesmírně zručný, vzdělaný, šikovný a ale já bych rád, kdybychom nebrali, aby nedošlo k nerozumění, abychom nebrali Honzovu knihu jako nějaký ortel nad Kunderou, který tady něco udělá a všichni si začnou myslet něco jiného. Zdejší kontext není zvyklý na takové práce, kterou napsal Jan Novák. Je to spisovatel, který je nápadný svým dynamickým, řekněme, ne českým stylem. Je na něm, myslím, znát, že vyrůstal v jinojazyčném prostředí, že se pohyboval v jiných kontextech a v tomto smyslu byly také přijímány Janovy prózy po roce 90. Teď napíše 800-stránkovou knihu, která má vnější podobu vědecké práce. Jsou tam stovky poznámek pod čarou, citována, dokladována literatura a veškeré archiválie, ale současně Jan Novák píše v první osobě, nezakrývá, že to, co říká, je jeho způsob čtení a jeho text jako takový drží pohromadě a vytváří tady jiný portrét Kundery, než nějaký jsme byli z dosavadních knih o tomto spisovateli v českém prostoru zvyklí. A tahle mnohost, tohle rozrůznění je, myslím, největším přínosem Honzovy knihy a v tomto smyslu bych tedy chápal i ty odmítavé ohlasy, které vlastně neměly
tomu textu moc co vyčítat, spíše se bránili tomu, že jim Jan Novák bere toho jejich Milana Kunderu a ukazuje ho s velmi dokladovanými argumenty jako někoho jiného, ale nikoli v černém světle, ale v nějakém světle, které je argumentováno. Tady v Čechách se to nedělá veřejně. Já nad tímhle vždycky přemýšlím, když tu Honzovi knihy, nad tím, o čem mluvil Michal Špiry, totiž nad tou vrostlostí do jiného kontextu. Ty jsi začal psát anglicky. Já jsem začal psát česky. Začal psát česky, první vydaná kniha, řekněme, byla, ale tu už jsi psal anglicky. Ne, to je česky. Ne, Stripci Chicago jsem psal česky, jo. Dlouho jsem psal česky. Když jsi v americkém prostředí vydával, že byl jsi úspěšný autor, vydával jsi u Alfreda Knopfa, prostě prestižní nakladatelů, máš cenu Karla Sandburga, a najednou se zvrátil sem a začal si pendlovat mezi zdejším kontextem a tím americkým. Byl to pro tebe velký šok nebo velký náraz? Přece jenom si odtud odjel v podstatě jako dítě, vrátil se jako hotový prozaik. To kulturní prostředí, do kterého si přišel a začal v něm nově působit, jak moc jiné bylo oproti tomu americkému? Tak mě to strašně dlouho trvalo. Já jsem se vlastně vrátil sem v roce 2008. A když jsem sem jako přivez svoje americké děti, dal jsem je tady do české školy, aby se naučil česky v roce, na školní rok 92, 93 a 96, 97. No, připadal jsem si to jako Alenka v říši divu. No. A to bylo jako neuvěřitelné. Tak já jsem tady objevil, v 92. roce jsem v takovým malým krámku, se takhle šlo dolů po třech schodech, objevil polívku rámen, kterou jsme jako člověk si naléje horkou vodu do nudlí a má večeři docela dobrou polívku prostě. Tak jsem ji tam koupil a došla nám, vykoupil jsem, co tam bylo, došla nám, tak jsem znova si koupil další várku a tam už nebyl, ta polívka tam nebyla, tak se tam toho majitele, který tam byl za pultem, říkám jako, kdy prosím vás, kdy bude zase ta polívka rámen, říká, ta už nebude. Jsem říká, jako je těžký, jsem dodavateli nedodává, nebo co se stalo. On říká, ne, já vždycky objednám a oni mi ji vykoupějí. On chtěl mít pořádek na regále. To se nabízí pěkný oslý můstek ke komerčnímu úspěchu té knihy. My samozřejmě jako chamtiví nakladatelé se radujeme, že se ta kniha prodává výborně a dostáváme velké množství ohlasů. Samozřejmě, když už někdo píše do nakladatelství, tak většinou by aby jako nás podpořil a řekl, jak se ta kniha líbí a že ti to máme vzkázat, tak vždycky rádi činíme. Nicméně, ty jsi očekával tenhle poprask kolem knihy, ty jsi očekával, že se ta knižka jednak bude dobře prodávat a jednak, že lidi nad ním budou, ať už čtenáři nebo recenzenti, nad ním budou takhle nadskakovat, nebo jsi prostě říkal, že uvidíš? Tak měl jsem takový tušení, že to asi nebude všemi lidmi jako kvitováno, protože věděl jsem, že Kundera tady modla a proto jsem tam chtěl mít těch 1800 poznámek pod čarou, nebo který jsem v dosavadním díle neměl jedinou. Ale jako vznik nový literární žánr, jak já nevím, jestli to bylo u vás, nebo někdo žartoval, recenze rozhovoru, protože ten povyk se strhnul po jednom rozhovoru. Dávno předtím, než knížka byla venku. A jako, mně to připadá jako sen, že premiér drží moji knihu 5 minut před obličejem a vykládá o tom, jak se setkal s Kunderou a tak. To je
Je pravda, to že to byl marketingový majstrštyk, že jo, to asi, to se hned tak nepovede. Ale ty jsi do té knihy vyspovídal velké množství pamětníků, Kunderových současníků, přátel, známých, spolupracovníků. Stávalo se ti běžně, že ti, protože Kundera je notoricky jaksi tajnůstkářský a nemá rád, když se někdo baví o jeho životě, jak si rád ten svůj život prezentuje způsobem, který chce on sám. Stalo se ti někdy, že by třeba s tebou někdo mluvil a pak najednou se odmlčil, protože už k němu doputovalo, že třeba se s tebou bavit nemá, nebo rovnou ti někdo řekl, že se s tebou bavit nebude? Asi ve dvou případech mě někdo řekl, že se mnou bavit nebude. Asi ve dvou případech se mnou někdo přestal bavit. Ale většinou jsem byl překvapený, jak sdílný lidi, kteří Kunderu znali, byli. Já jsem časem pochopil, že Kundera jako není moc dobrý přítel pro spoustu lidí. Spousta lidí se ráda nějakým způsobem držela odlesku jeho slávy a to on zjevně nemá rád, tak jim jako nedává možnost tohleto si užít. Takže většina lidí byla velice otevřená. Otázky z publika. Honzo, ty jsi říkal, že Kundera tady byl modla, nebo je modla. A ono to je malinko složitější, že jo? Ono to je malinko složitější, je to vlastně série paradoxů, protože jaksi první odstup od Kundery jako autora vlastně v té době proskribovanýho a možná nuceně vycestovanýho, možná emigrovanýho, tak ten odstup jako k němu jaksi zaujali nejdřív disidenční intelektuálové, že jo? To je, asi o tom ještě budeš psát, že jo? To je celá ta jaksi diskuze kolem smrti středoevropské kultury a toho jeho eseje. A nakonec jaksi přirostl Kundera už teda po 89. roce vlastně víc jako ta modla té, řekl bych, možná většinový, možná nedisidentský jaksi skupině čtenářů a ten oblouk se vlastně završuje v poslední době, jaksi kdy, já nevím, v tom rozhovoru Věry Kunderový, jako vlastně jako by se Kundera a Kunderovi začali opět hlásit k některým tedy hodnotám a idejím svého mládí, které po nějakou dobu zavrhli, jako vidíš tam nějaký podobný takovejhle oblouk? No, I stand corrected, máš pravdu, že je modlu jenom pro určitou část intelektuálů a že tady byly vždycky kritické ohlasy od já nevím, klíčových lidí jako Zábrana. Tak. Já myslím, že je tenhle poslední rozhovor Věry Kunderové, o kterém se zmiňuješ, mě překvapil a myslím si, že to je trochu daný tím, že asi Kundera trochu ztrácí vládu nad svým obrazem i doma. A ten, já myslím, že jako, já vím, že pokud jsou moje informace správné, tak svaz českých spisovatelů navrhoval Kunderu na Nobelovu cenu celý 90. léta, jakože tady jako ta, že ta citová transakce byla z Kunderovy strany velice chladná a tady relativně daleko přívětivější. Já nevím, proč Kundera odmítá nechat přeložit svoje francouzské romány. Já mám o tom svoji teorii, já si myslím, že ví, že nejsou tak dobrý jako ty jiné věci.
protože ty dobré věci, ty eseje, ty nechal přeložit, nebo si je přeložil sám a vydal to tady všechno. A ty romány opravdu, podle mě, kdyby Kundera začal psát, jako těma, začal jako spisovatel žít těma francouzskýma knihama, tak jsme o něm nikdy neslyšeli. Já bych se tady rád toho autora zastal. Myslím, že to vedeme teď trošku nešťastně, jakkoliv je to úplně normální, ale tohle bych skoro tomu autorovi věřil. Když je vám 75 až 85 nebo vlastně i víc a chcete pracovat na aktuálních věcech a zároveň jste takový, že si hlídáte každé interpunkční znamenko, což říkám s velkou úctou, tak není na prvním místě vašeho pracovního programu to, abyste se vraceli k románu, který jste napsali před 35 lety, který pod úpravami, které Kundera činil pro angličtinu, pro italštinu, španělštinu, katalánštinu, který zmizel pod těmito úpravami, zmizel v uvozovkách, tak já tomu úplně rozumím, jakkoliv nejsem světový romanopisec. Je to, myslím, úplně normální, že Kundera měl vlastně po celá 90. a 0. léta zájem o to, aby napsal to, co psal a publikoval nejdříve ve francouzštině a pak bylo překládáno. Ale zároveň byl tak umanutý, že to chtěl transponovat do češtiny sám, věděl, že na to nemá čas a nedovolil, aby to dělal někdo jiný. Zdá se, že tahle vůle povolila. Víme, že v posledních týdnech vyšla jeho poslední, respektive nejnovější, nejmladší próza v překladu, převodu Anny Kareninové a zdá se, že budeme číst i ty francouzsky psané romány a můžeme to konfrontovat s Honzovým soudem, který mu nevymlouvám. A myslím, že to je úplně normální, že některé práce se tomu autorovi povedly lépe, některé hůře, stejně jako ty, které psal česky. Já ještě, no to není teď orchestrované spiknutí dvou redaktorů té knihy, ale já ještě si vzpomínám na jednoho skvělého autora, kterého vydáváme v Argu. Má rukopis, anglicky psaný rukopis vynikajících románů. Já jsem z něj četl jednu kapitolu a za boha ten román ne a ne přeložit do češtiny, kterou vládne stejně dobře, místo toho píše takovéhle knihy. Jenom na podporu téhle teze. No ale já jsem svoje knihy v dobrý víře dal různým překladatelům a jednou jsem měl úplně skvělý zážitek, když Kořán přeložil milionový džíp a párkrát jsem musel přepisovat třeba mašiny, což je strašná práce. Ale když to člověk potom vidí, a ono to je strašně citlivá věc, tam ujede pár slov do nějaký abstrakce a ztrácí to šťávu, a tak si prostě nemůže pomoct. Ale já myslím, že Kundera vrtal do všech možných překladů svých věcí v jazycích, kterýma nevlád. Dělal to někdy na základě, to sám popisuje, na základě jenom, že se díval na interpunkci třeba španělského vydání a podle toho usoudil, že to je špatné vydání, protože tam není dost středníků. Já jsem předtím viděl zdvižené ruce na znamení rtozu, prosím pěkně. Děkuji pěkně. Já nebudu skrývat, že se mi ta kniha líbila a vy to víte. Líbila se mi dřív, než jste ji napsal, tak já jsem na té druhé straně. Povídali jsme si o tom v Madridu před 3 lety. A povídali jsme si o tom, že Kundera cítí téma. Že cítí téma. To je ten, myslím, napište o tom dalších 800 stránek, ale ta témata na tom vrcholu, což je směšně od těch 60. let v Československu přes ta 70. a 80. a potom ve Francii, to byla témata, která prostě byla pro tu společnost a pro individuum ve společnosti strašně zajímala. Zároveň velkým pomocníkem jeho úspěchu je nakladatelství Gallimard, které to mělo
dokonale promyšlené a prostě to vyšlo a je to báječný, protože to obohatilo světovou literaturu velkého autora. Já mám otázku. Sedí tady Michal Žantovský, který napsal velmi přátelskou, ale nikterak hagiografickou knihu o Václavu Havlovi. O Václavu Havlovi vyšla spousta knih, které se na můj vkus poněkud méně zabývají jeho literaturou a více jeho politikou, a zejména ty, které se zabývají jeho politikou, jsou velmi kritické. Žádná z těch knih nevzbudila takový poprask jako vaše kniha o Milanu Kunderovi. Máte proto nějaké jednoduché vysvětlení? Literatura je víc než politika. Já myslím, že já tady, jak víte vy, když jste tu knížku četla, tak Václav Havel je velkou takovým sparring partnerem Kundery v celé knize. Já porovnávám to, co dělal Havel v určitých chvílích, v určitých rocích s tím, co dělal Kundera, protože mi to připadá, jako oni se utkali samozřejmě v českém údělu a připadá mi úplně jasný, že Václav Havel měl pravdu, stál si za tím, byl pokorný a psal stejně zajímavě jako Kundera. Zatímco Kundera je prostě záhadnější a tím zajímavější, má téma, který sex, který je jako skvělý a dokázal opravdu přes Galimára oslovit celý svět. On dokonce dokázal to, že připravil Galimára o určitou úroveň jejich integrity, protože Galimard vydal v sérii Pleja jeho dílo. Pleja normálně tam se vydávají jenom díla zesnulých autorů s velkým kritickým aparátem a po smrti autorů občas, když je to někdo jako Sartre nebo Kundera, tak to vyjde ještě i za jejich života, ale zase úplný a s velkým poznámkovým aparátem. V případě Kundery to vyšlo neúplný, vlastně jeho vlastní výsek, proto to dělají většinou v tyhle ty edici jenom mrtvým spisovatelům, aby už do toho nezasahovali. Tady vyšla část Kunderova díla, kterou Kundera jako uznává jako svoje dílo, a ještě to vyšlo bez poznámkového aparátu, vyšlo to jenom s takovým doslovem od jeho dvorního vykladače. Takže Kundera je jako podle mě úplně skvělý manažer vlastní literární kariéry. To byl vždycky a to je vlastně jeho největší, myslím, jako dára, největší, nejvíc to, čeho dosáhl. Já jsem se chtěla zeptat, jestli část toho odporu nemůže k té knize nemůže být dána i, tedy nemyslím toho předběžného odporu těch nečtenářů, jo, ale až těch čtenářů, tím velice ironickým způsobem, jak s tím autorem zacházíte, a řekla bych i určitým pohrdáním, který já v tom poměrně dost cítila, a to říkám bez ohledu na to, že jsem sama o něm nemám žádné přehnané jako představy o jeho morální stránce nebo něco takového, tam žádný zklamání z mé strany nenastalo. Ale jestli to nemůže být i trošku tímhle s tím, plus tím, že někteří svědci, bych si troufla říct, že nejsou tak úplně věrohodní. Tím máte na mysli koho? Prosím? Tím máte na mysli koho? No například pana doktora Pondělíčka. Tam bych se zamýšlela na tom, jestli to nejsou osobní
vyřizování účtu třeba a jestli i to není, jak to říct, ne nehezky, ale jestli to není ta pozornost mu věnovaná, jestli nevyvolávala větší myšlenky, než by ta svědectví měla nést. Tak nejdřív k ty ironické, tak pohrdání, myslím špatné slovo, já Kunderou nepohrdám, já si myslím, že byl vynikající spisovatel a že byl výborný učitel, jako není to samozřejmě, není to, co si myslí, že je, ale podle mě, ale určitě má spoustu kladných vlastností. Já když vám ocituju tady nějaký básně, jo, z 50. let, to bude, zatím hledáš, hledej. Já myslím, že jste se ptala, nebo že jste měla na mysli asi trochu něco jiného. A myslím, že máte pravdu. Ta kniha je psaná s odstupem, který si autor velice střeží. A dovedu si představit, že to může čtenáře iritovat, zlobit, nebo se zkrátka mohou přitom ošívat. Je škoda, pokud by někdo tu knihu kvůli tomu odložil a byla by to potom naše chyba, protože to, co říká Jan, tedy, že by tam neměl být nějaký a priorní odpor znát, to můžu potvrdit z dlouhých rozprav a korespondence s ním, no ale ten text nějak působí a už jenom váš hlas říká, že je třeba to brát jako fakt. Ale já bych se na druhou stranu přimluvil za to, že to je něco, na co tu zkrátka nejsme zvyklí. Česká literatura má strašně málo monografií, biografií o českých spisovatelích. A pokud je má, tak je většinou píší lidé, kteří s nimi přišli do úzkého styku. Některé jsou výborné, některé jsou k neučtení. Jejich informační hodnota je skvělá, stejně jako nicotná. Je to různé, ale neznám tolik knih, které by objekt svého zájmu diagnostikovaly opravdu s takovou opatrností, která je hlídaná, a to i v těch případech, kdy Honza toho Kunderu obdivuje. Je tu, není to úplně standardní, ale tvoje knížka taky není standardní, je tu pověstná Demlova kniha o Březinovi. A co ta způsobila, o tom zatím ještě moc knih nevzniklo, ale mohlo by vzniknout. Z dnešního časového odstupu 80 let, nám se to lehko říká, protože jsme nežili tu dobu, to je nesmírně cenný dokument, který přispěl k poznání jak Březinově, tak Demlově. Ale nechtěl bych být mezi tehdejšími účastníky těch sporů. My žijeme dnešní dobu, která má zase jiné valéry, ale plédoval bych zkrátka proto, že tu Honza šel na tenký led. Já neříkám, že to musíme pardonovat, ale je to něco, na co zkrátka nejsme zvyklí. Pokud bychom se podívali do německojazyčné oblasti nebo do anglofonního kontextu, tak tam bych řekl, že takovýto typ prací je zcela běžný. Tedy prací kritických biografií. Já vám přečtu k ty ironii, jo. Jak jinak se postavit k takovým skvostům, jako, cituji, tak naše družba tak se klene, jak oblouk duhy oblohou. Sovětský svaz a naše země navždycky, navždy spolu jsou. V té pevné družbě na smrt, tam je naše síla, tam naše síla je, a je vzhůru za Stalinem do práce, do boje. Vysoko naše družba stojí, jak nad příboji skalný štít.
a o ten štít si lebku svoji váleční štváči roztříští. Tyhle ty věci se nedají pojmout jinak než ironicky dneska. A k důvěryhodnosti pana Pondělíčka. Já jsem tam nedal spoustu věcí, které mi řekl, nebo některé věci, které mi řekl, ale já jsem za ním chodil, já jsem musel být u něj 20krát. Já jsem mu přečet celou knihu v rukopise, protože on byl skoro nevědomý a přitom mu to pálilo. A vždycky jsem kroužil okolo nějakých těch věcí a on mi to po každý 90letý chlap vyprávěl úplně stejně. Třeba 7krát. Plus tam jsou, jako je to doložený věnováním v knihách, který mi ukázal, je to doložený jeho dopisama, který tam bych mohl teďka citovat, který ukazují jeho jejich vztah a jejich vztah k ženám, jako soutěživost. A já jsem mu to sežral s navijákem. Zároveň ale myslím, že je poměrně patrno, kde mluví autor a kde mluví jednotliví jaksi pamětníci a současníci a tak, že jakoby asi se dá abstrahovat od toho, co ti kdo říká, a není to nikdy tak, že by si to bral jako zjevenou pravdu, nad kterou není, že jo? Je to příspěvek k poznání, jako s těmi prameny pracuješ nějakým kritickým způsobem. Byl Kundera na orgii u Emonena s Pondělíčkem, nevím, ale Kundera píše o orgii ve svým díle a Pondělíček. Já jsem strašně, to byl zázrak, že jsem ho ještě chytil a že se mnou mluvil, že se mi podařilo. Protože ze začátku se mnou mluvit vůbec nechtěl. Řekl mi, že to, co chce ke Kunderovi říct, napsal ve své knize, že Kundera mu to odsouhlasil, to byl leitmotiv, to říkal Šedivý, to říkala spousta lidí, kteří o něm psali, že všichni poslali předem Kunderovi svoje memoáry, aby se nenaštval z nějakých důvodů, takže on jim to odsouhlasil. A Pondělíček mi řekl to samý, já jsem ho volal znova, dostal jsem se k němu a teď on mi pomalu začal vyprávět nějaké věci, pak jsem mu začal číst knihu, pak on vytáhl dopisy, který měl od Kundery, věnování v knihách, Rorschachy, který Kundera zapisoval pro něj a který později Pondělíček interpretoval, Rorschachy jeho matky, Kunderovy matky a jeho ženy, který Pondělíček má, když ho poslal do Brna. Jako ten má, já jsem nepochyboval o tom, že to takhle bylo a byl jsem rád, že se to stihlo. Bylo to na poslední chvíli. Pan Pondělíček teďka minulý Vánoce zemřel. Tamhle vzadu dotaz. Víme, hned zápětí k vám. Já jsem se chtěla zeptat, byl hlavní impuls k napsání této knihy pro vás to, že Kundera nereflektoval svůj život nebo svoji minulost, svoji komunistickou minulost, že třeba neřekl, omlouvám se, udělal jsem, to bylo to špatně. Bylo to ten hlavní impuls k napsání této knihy pro vás? Nebyl. Hlavní důvod byla zvědavost. Já položím rovnou více dotazů, tak, abych jsem se dostal k mikrofonu. Na Argo, jestli jste měli tam nějaká sporná místa nad rukopisem, kdy jste se trochu hádali, nebo kdy jste říkali, tohle už je moc, nebo tohle zmírně, nebo naopak to ještě dolož něčím. To je první otázka. Druhou, na pana Špirita, jestli myslí si, že by to šlo, že by to lidi mohli číst jako literaturu faktu, anebo jako faktografický román spíš, že by jaksi určitou fabulační vrstvu mohli nalézt v textu. A na pana Nováka, jestli se chystá
odrovnat podobným způsobem elegantně ještě jiného českého spisovatele. Já jsem se snažil odrovnat. A otázka pro Nufera není? Ta první byla na Argo, tak ne, to já bych s dovolením nechal tu redakční kuchyni, tu tajemnou redakční kuchyni a jak se bych pod tu pokličku tady teď nenahlížel a rovnou bych ten míč přepinknul k Michalu Šperitovi a k té otázce potom po té konstruovanosti textu a vnímání textu. Tak nad každým textem se vždycky přete a jak si handlujete s autorem, což je to běžná redakční praxe a probíhá vždycky na tom celkem. Není asi nic překvapivého. Rozhodně bych neřekl, že jsme se na něčem zásadně, ať už nakladatelské nebo ze strany externího redaktora, rafli a bylo to na ostří nože, spíš bych jako za nakladatele, jak si z díky kvitoval spolupráci ze všech stran. Myslím, že to vlastně tam nebylo nic, nějaký zásadní zásek, asi tak. Ani ze strany Paseky, ono, ty koalice jsou trochu... Ani ze strany Paseky. Ne, to není tady žádné velké tajemství. Ne, to není. To je nesmírně vzrušující problematika, to, na co se ptáte, ale to je jako v šatně taky nejsou. Tedy někdy tam jsou, ale až po zápase. Nejsou kamery a nikdo o tom zprávu nedává. Není to úplně vkusné, když to říkám já, ale fakt, že ta kniha vyšla, ukazuje, že jsme spolu dovedli nějak vyjednávat. A jestli literatura faktu nebo dokumentární román, tohle já bych nechal na každém čtenáři. Já za vlastně největší zisk toho textu, už tady s tím otravu po několikáté, považuji jeho netradičnost, tvarovou novost v rámci českého kontextu. Snad můžu říct to, že když jsem ten rukopis viděl poprvé, tak mě zaskočil, protože z toho, co jsem od Honzy dosud četl, tak jsem takovýto tvar nečekal. Ale seznámil jsem se s tím v plném rozsahu a zjistil jsem, že nějak funguje a tím to bylo celé dáno. Ale samozřejmě se s tím čtenáři identifikovat nemusí, to není žádná povinnost. Tak jako tu není žádná koalice pro Kunderu, tak tu není ani nějaká protikunderovská fronta. České prostředí je zkrátka nezvyklé, nebo neumí si zvyknout, nebo není zvyklé na počiny, které nějak vybočují. I ten ohlas, který nás tady provází od začátku té debaty, je myslím dán hlavně tím, že neexistuje současná česká literární kritika. Otevřte si jakékoliv noviny, tam nenarazíte na formát, který bychom mohli pojmenovat jako recenze. Ale vzhledem k jaksi ekrazitnosti tohoto tématu, Milan Kundera, Jan Novák, se najednou potřeboval vyjádřit úplně každý. I když k tomu nemá kompetence. A i ti, kteří mají ty vizitky na dveřích nebo úředně jsou literárními historiky, tak si myslím, že během toho těch myšlenek nad Honzovou knihou zabloudili do míst, kam zabloudit možná ani nechtěli. Dokument nebo tedy fikce, já na to neumím odpovědět. Je tam ta první osoba, která je jasné, že Jan píše za sebe a současně je tam ta dokumentární podezdívka, chronologický vývoj Kunderova života a díla, který je rámován tedy tou předmluvou, prologem a epilogem. Je to, myslím, celkem normální, že toto není obvyklá životopisná práce, ale něco, co je pro toho autora živé, polemické a jak odpovídal před chvílí na ten dotaz, byla to zvědavost.
A ta zvědavost v tom textu je znát a možná je to i to, na co jste upozornila, ta jistá naježenost nebo ironičnost, nebo jak jste to pojmenoval. Ještě teda ten... Tam byl dotaz dřív s dovolením, jestli dostaneme mikrofon. Pardon, předběhli vás s mikrofonem. Knihkupectví a já jsem se za svoji praxi dlouholetou nikdy nesetkala, že i zákazníci sbírají recenze na tuto knihu. Jo? Skutečně to je opravdu neuvěřitelná záležitost. A Erik Tabere, když psal recenzi tedy na tu vaši knihu, tak úvod recenze byl kritika kritiků. Je to skutečně neuvěřitelný, jakou rezonanci jako vyvolává tato kniha teda. Já ještě jenom takový podotek, protože se, tohle bylo poučné pro mě osobně, že nám neustále do nakladatelství někdo vyjadřuje jaksi podporu, jak to strašně schytáváme za tu strašlivou knihu, která prostě si dovolila nemyslitelné. A ono to tak úplně není, ta recenzenská obec, ať už je kvalita těch recenzí jakákoliv, v tom se s Michalem Špritem shodnu, tak je pozoruhodně vyrovnaná jaksi v tom táboře, který tu knihu hájí i který tu knihu haní. Já opravdu jako eviduju všechny recenze, kontroluju to v mediální databázi Newtonu. Opravdu je to půl na půl, přestože ten jaksi obraz vypadá, že prostě Jan Novák je byt kritiky, kudy chodí. No ono to tak není, jenom hold ty negativní ohlasy jsou prostě zajímavým způsobem víc slyšet a jak si dolehnou víc ke sluchu některých čtenářů nebo tak. Pardon, teď v pořadí tomto, prosím pěkně. Děkuji. Já mám otázku k Janu Novákovi, ale taky pro nakladatele. Fakt je, že na Západě Kundera modla není. Vůbec není žádná modla a musím říct, že vlastně už za poslední možná dvě desetiletí mladé generace prostě ho neznají, protože on není mediální, nedává rozhovory. Jestli se někdo tváří pohrdavě, tak je to pan Kundera, kdo se tváří pohrdavě. A tohle to prostě není jakoby sympatický postoj. Takže prostě spousta lidí čte každou jeho novou knihu, ale hlavně eseje. Romány od té doby, co začal psát francouzsky, tak některé ty romány, lidi říkají, tenhle byl lepší, tenhle byl horší, ale rozhodně prostě to není to, co bylo, když psal česky. A takže já bych se, samozřejmě Kundera známý pořád je, ale jako jde to dolů samozřejmě, ta jeho sláva. A teďka moje otázka je tato, kdyby byl strašně slavný, jako byl, já nevím, v půlce 80. let, tak samozřejmě by spousta nakladatelů by se prala o tuto 800-stránkovou knížku, jo. Ale teďka už ta situace není taková, že jo. Takže možná, že by právě nakladatelé rádi sáhli po knize, která by byla třeba po biografii, která by byla kratší, jo, i čtenáři. Takže jsem se chtěla zeptat, jestli si Honzo myslel někdy na to, že bys třeba udělal takový nějaký zkrácený vydání, protože, jo, a nakladatelu se taky chci na tohleto zeptat, jestli si myslíte, že by to mělo nějaký smysl. No tak já si myslím, že asi pro amerického čtenáře by spousta těch reálií z literárního života z 50. let taky nebyla zajímavá. Takže předpokládám, že bude nějaký možná zkrácení, ale já si netroufám odhadnout, co. Nedávno to četla francouzka Ende Stéke, která teda umí česky, a to se na to dívala jako francouzskýma očima a říkala, že by z toho nevyhodila nic, tak já nevím, což je blbost. Že? Já si myslím, že se to bude muset zkrátit a myslím si, že to bude, že proto to musím taky dopsat až do konce, aby to bylo úplný a pak se uvidí, jak to bude zajímat svět, nevím. Já to píšu, protože to zajímá mě hlavně.
No to, ten zájem ze zahraničí registrujeme velký, ale je tam ten zásadní problém snad ani ne té délky, i když to v některých případech taky, ale toho, že to je jako nedokončeno a jakýkoliv zahraniční nakladatel bude chtít slyšet i o té etapě, kdy se Kundera vlastně proslavil, tady to tím končí. Jo? Myslím, že až bude ta kniha hotová a až ji Honza dopíše, respektive napíše druhý díl, který bude navazovat na ten první, tak to jednání s těmi zahraničními nakladateli bude úplně jiné. Ale třeba si opravdu myslím, že pro ten americký trh se prostě bude krátit zcela určitě, protože oni jsou na tohle zvyklí. Vyšli a měli nečekaný úspěch Paměti Ivana Klímy, který má přece jenom jakési renomé v Americe, a ta, vybavíte si, ty tlusté memoáry, ty byly zkrácené na polovinu, ale ten nakladatel, tuším, že to dělal Grove Atlantic, toho prodal opravdu kvanta, nečekali to, dělali několik dotisků, byli tím překvapeni. Já myslím, že tahle kniha patří k témuž nakladateli. Ostatně nějaká tykadla už byla vysunutá, nějaký opatrný zájem projevili, ale třeba pro angloamerický trh se to krátit bude určitě, protože prostě nikdo nevydá, i kdyby ta příští kniha byla 300 stránková, bude možná další, tak nikdo prostě nevydá 15 stránek o Kunderovi, které musí přeložit, to nikdo nezaplatí. Jo, ale nevím, dovedu si představit, že Poláci, Němci to vydají celé, nevím, ale možná to jistě je. Rozhodně je zajímavé, že nebýváme zvyklí, že česká kniha mývá po svém vydání recenzi ve Frankfurtu Allgemeine a Fallpaisa a tak dál. Prostě tahle kniha, přestože ji v češtině přečte málo který recenzent, má recenze za hranicemi, to bylo pozoruhodné. Teď bylo... Mě zaujal ten fenomén té fronty, o kterém mluvil pan Špirit. Není, a zajímalo mě, Honzo, jestli to taky tak cítíš, není v tom Kunderovi něco, co prostě potenciuje to, provokuje to frontovnictví, protože tohle není první Kunderovo frontovnictví. Jako první Kunderovo frontovnictví byla diskuze o českém údělu, že jo, z 69. roku, a tam taky se prostě intelektuálové vyhraňovali na Kunderovce a Havlovce, zjednodušeně prostě řečeno. Další jaksi velký frontový střet byl kolem toho článku v Respektu, který se dotkl té Dvořáčkovy aféry, a tam zase tedy se nejenom česká kulturní veřejnost se seskupila do dvou jaksi front, ale dokonce i světová, jako Gallimard postavil, mobilizoval polovinu svých autorů, aby jaksi zaujali v tom sporu nějakou pozici, aniž předpokládám věděli, kdo byl pan Dvořáček a co se vlastně stalo a tak dále, ale jaksi šli na barikády a jako by se to prostě jaksi vracelo k tomu jaksi původní jaksi ideologický zaměřenosti jako v Kunderově v životě prožívání, nevím, jo? Ale prostě jako empirický fakt je, že to rozhodně tyhle ty střety vyvolává a že u jiných spisovatelů tomu tak není, jsou prostě reakce na jiný spisovatele, který jsou kladný, lhostejný, záporný, ale tohle se nestalo jaksi hodně dlouho u nás a mě by zajímalo, jestli to není něco, co ta, jaksi, co z té osobnosti nějakým způsobem vyvěrá, nevím. Ty jsi psycholog. Právě o tom přemýšlím. No já si myslím, že jo. Já si myslím, že tam něco je, že i v ty strašné touze retušovat vlastní portrét, a která je teda úporná, se to projevuje. A to je prostě, a já to znám z emigrace, že je to velký pokušení. Já jsem byl teda mladý, pro mě to nebylo, ale
a že je velký pokušení, že tam člověk přijde a může si vymyslet novou minulost. A Kundera tomu zjevně podleh, opět marketingově. A myslím, že tohle dráždí hodně lidí. Jenom poznámka pod čarou. Neměli bychom zapomínat, že velice dobře zvládal ten sebe management ještě před odchodem do exilu. Dobrý večer. Já na úvod řeknu, že mám Milana Kunderu rád jako spisovatele a zároveň mě bavila vaše kniha. Říkám to proto, že když vznikl ten Humbug, tak jsem velice často měl dojem, že buď to máte rád Kunderu, nebo musí se vám líbit knížka, kterou jste autorem. Takže já mám rád jaksi oboje. Proč? Kundera mě bavil, jako když jsem byl student a osobně jsem mu napsal dopis a on mě odpověděl. A musím říct, že jsem ho znal jako autora, neznal jsem ho jako osobu. A vaše knížka mě ho představila jako osobu, nebylo tam nic, co by mě přímo zarazilo. Jaksi byl jsem tomu otevřen, nedíval jsem se na tu knížku kriticky, bavila mě, je výborně čtivě napsaná. Opravdu přečetl jsem ji za, nevím, 10-12 dnů, přitom jsem chodil do práce, takže prostě je neskutečně dobře čtivě napsaná. A co mě ale zarazilo a co jsem skutečně neznal, je ta část jeho života, kdy on v emigraci sebe prezentuje jinak. Jak jste četl v úvodu kapitolu marketing, neznal jsem to. A pokud se nyní podíváte na webový portál Amazonu a budete si chtít koupit knížku Milana Kundery v angličtině, ten jeho životopis je totožný. Najdete tam i dnes, že byl jazzový pianista. Všechno to, co vlastně není pravda. To mě velice, velice prostě zaujalo, že ten paralelní život žije si svým dalším životem furt, pořád. Co bych rád vypíchl je, že jako autor jste mě neskutečně silně jaksi zarazil svým detailním badatelským přístupem. To množství těch opravdu citovaných odkazů, co jste našel v Českém rozhlasu, jaké napsal rozhlasové hry v 70. letech, to jsem vůbec neznal. A zajímalo by mě, jakým způsobem budete přistupovat v té druhé části, jaké máte zdroje k tomu jeho životu po jeho odchodu v roce 75. Děkuju. No, bude to mi těžší určitě, ale už se rýsujou takový jako zajímavý svědci, který on jak Kundera vyhlásil vlastně fatu svým přátelům, aby se nezmiňovali o jeho životě, aby prostě pomlčeli o jeho životě, ale jak jeho vliv slábne, tak je víc a víc lidí, kteří se ho už nebojí. Já doufám, že to mi pomůže. Mám jako určitou představu, kam se obrátit. Zjistil jsem, že on se rozešel se spoustou lidí docela ve zlým, je málo i ve Francii, takže je určitá šance, že určitý zdroje budou jako otevřený. Já už jsem prostudoval jeho francouzsky psaný dílo většinou v angličtině, něco ve francouzštině, když to nebylo přeloženo do angličtiny. On k stáru teďka se věnoval hodně autoplagiátům, věci, které psal, eseje, jsou často věci, které bral z nějakých článků, které psal třeba tady do literárek a tak. Takže tam je všechno přepisuje. Já nevím, když tady vyšla kniha Smíchu a zapomnění, tak z ní veškrt charakterizaci Karla Gotta jako idiota hudby, nevím proč. Stejně jsem teďka letmo nahlíd do Svátku bezvýznamnosti a tam chybí Pajan na Stalina, který je ve francouzském vydání. Takže tyhle ty textologické věci budou zajímavé. Myslím, že už neměl, že už žil v takové ty bavlence slávy, už daleko víc zkontroloval.
svůj image a už asi nebudou žádný objevy toho typu těch rozhlasových her a televizních scénářů, který to bylo zlato, na který jsem jako narazil. Nebo já jsem potom šel, já jsem objevil zmínky o těchto věcech v estébáckých materiálech a dlouho jsem pátral po ženě, kterou jistý, jmenuje se dneska se jmenuje Borodin, narodila se jako Ivančová a Kundera ji znal jako Vadlejchovou v 60. letech, která pokryla jeho rozhlasové hry a vozila jeho televizní scénáře pro mládež do Bratislavy, do studia Slovenské televize pro mládež. A když se mi podařilo vypátrat, tak mi podevřela vlastně, tak mi umožnila najít tyhle ty věci. Jsou to dvě rozhlasové hry, dva televizní scénáře. Možná toho je víc, ale to bude všechno z doby, kdy tady psal pod pokrývači většinou svými žáky. Jo. Pak jsem našel jeho překlad hry od Alexandra Bloka Růže a kříž. A tam byl normálně v Národní knihovně. Tam bylo asi 850 položek o Kunderovi, jak když jsem si je všechny prošel, tak jsem tam našel něco, co se jmenovalo Růže a kříž. Tak jsem si to vytáhl, tam byl napsaný Kundera podepsaný zeleným ingoustem. A byl to jeho překlad Blokovy věci, tak jsem šel do divadelního ústavu. Tam jsem zjistil, že Růže a kříž od Bloka se hrála v roce 72 v Plzni, v tom velkém divadle. A našel jsem si program, tam jsem zase zjistil, že v programu je překlad básně od Alexandra Bloka, od Kunderova nejlepšího přítele Vojtěcha Jestřába. A tak se to pomalu skládalo. Některé ty věci, je to vzrušující taková detektivní práce, to nádhera. Některé ty věci ale byly prostě v Národní knihovně. Pardon, tam prosím pěkný dotaz. Dobrý večer, já jsem chtěl zeptat v jedný z těch asi nejostřejších recenzí, kterou napsal Petr Bílek na Aktuálně, která byla, řekl, skoro jako podobně šťavnatá jako ta samotná kniha. Tak jedna z věcí, který tam psal, byla, že jak tam pracujete s tím, že to, co ten autor zažije ve svém životě, takže pak promítá do literatury. On se tam vlastně nad tím jako, no, on tak tam dost jako odmítá, že to je zastaralá teorie, tam píše, že to je 50 let starý jako text, na kterým stavíte a tak. Tak jsem chtěl zeptat, do jaké míry jste jako tohle třeba reflektoval vy a i vlastně i redaktoři, když jste s tím textem pracovali, že jestli na tom něco je, nebo ne, děkuji. Tak já jsem to recenzi ani nečet. Takže, ale můžu vám říct, že já vím, jak se píše. A vím, kdy to je jednoduchý, kdy že věci, když člověk píše z vlastní empirie a hlavně s nějakým ještě citovým prožitkem, se píšou nejlíp. A já to tam, tohle se asi nejvíc týká Kunderova přístupu k udání Dvořáčka. Pro mě tam je prostě psychologie toho udání a pocity toho člověka tak živý, na rozdíl od jiných pasáží v té knize, jako třeba když tam popisuje, že básník Jaromil uřezal 28 telefonních sluchátek a poslal to velkému básníkovi neboli Nezvalovi, který je to šustí papírem, tak najednou ten text úplně ožije. A Kundera sám tvrdí, že spisovatel často rád cituje Proustův postřeh, že spisovatel pravé já se nachází jenom v jeho knihách. V.S. Naipaul, můj velice oblíbený spisovatel, tvrdí, že člověk se může skrývat, když píše faktografii, ale že jeho skutečný já se projeví, když píše fikci.
A já mám moje zkušenost je, že když člověk píše ty nejlepší věci, tak sotva zapisuje myšlenky. Stane se určitým médiem, že to z něj prostě letí a jsou to věci, které jsou podprahové. A já to prostě tam cítím. Já říkám, že samozřejmě tohle je něco, co literární věda nemůže pojmout. To se nedá nějakým způsobem kvantifikovat. To se nedá vlastně, co s tím, že? Ale je to asi takový jako rozdíl, jako ornitolog vám řekne něco o ptákovi, o jeho vývoji, o jeho příbuzných druzích a tak. A starý havran, který sedí na věci, vám řekne, jestli maká těma křídloma, jestli ho nese teplý vzduch, rozumí tomu, jak to dělá, jak letí. A já jsem ten celý havran, literární věci jsou ty ornitologové. Mně teď připadá ta nepříjemná povinnost tuhle krásně rozjetou debatu ukončit v nejlepším, protože nás opravdu vražedně tlačí čas a za chvilku by sem přijela policie a rozehnala nás, takže moc děkuju. Jenom, cítím se taky trochu spoluvyvolán, jenom krátce. Já si nemyslím, že ty nejnovější teorie literární vědy jsou ty nejplatnější. Tedy nejenom, to není moje myšlenka, ale to by podepsal i autor zmíněné recenze. Proč to psal, to nevím, ale je zřejmé, že všechno, co se děje v myšlení o literatuře za posledních plus minus 100 let, je v zásadě konstantní. Mění se terminologie, mění se důrazy na ty a ony vykladačské postupy, ale to, že literatura je slovo, že je to jazyk, že to není skutečnost, to o tom myslím, nikdo nepochybuje a to ani nevyplývá z Honzovy knížky. Teorie nejsou v humanitních vědách staré nebo překonané, ale záleží na tom, kdo za jakým účelem a s jakým úspěchem nebo zdarem je aktualizuje. Asi takhle bych divně odpověděl. No, konec konců literární teorie je jiný druh vyprávění, co se budeme povídat. Že? V každém případě prostě teď už opravdu nezbývá, než poděkovat vám, že jste přišli, díky, poděkovat Michalu Šperitovi a především autorovi Janu Novákovi za jeho knihu a za ten čas tady. Díky.